Ahoj, tady Archie z Dynamic Education. Hlásím se vám z místa Walnut Creek. Nacházíme se na cizím pozemku, což teda speciálně ve Spojených státech není úplně žádoucím aktem, ale myslím si, že za ten výhled to stojí. Nicméně je tady večer jako korálek a s ním krásný téma, jednoduchý, banální, a to, kam vzít holku na rande. Takže tohleto začnu úplným klišé v podstatě, který je docela vtipný i. Kino, ano nebo ne, takže za mě, já musím říct, že selský rozum nám napovídá, že asi když vezmu tu holku do kina, budu cívit 2 hodiny do plátna, nic se o ní nedozvím a naopak, ona o mě taky ne. Není to úplně to ono, co bych chtěl, když chci tu holku opravdu poznat. Ale když se nad tím zamyslíme z jiného úhlu trošičku, nebo z jiného úhlu pohledu, tak kino je super v několika věcech. Za prvý, pokud mám nějakou úzkost, nebo jsem opravdu hrozně nervózní, může to úplně skvělým způsobem ze mě stáhnout tu nervozitu, protože s ní strávím v těsné fyzické blízkosti 2 hodiny. To je jedna věc, která je důležitá. Nehledě na to, že může dojít třeba k prvnímu fyzickému kontaktu nebo doteku, a to třeba za předpokladu, že bude nějaká vypjatá scéna, nebo řekněme v hororu, podvědomě, ta ženská se lekne, bude hledat podvědomě nějakou ochranu, takže vás může vzít za ruku. Je to možná jako blbost, ale myslím, že dobrý je tak. Nehledě na to, až kino skončí, tak ta nervozita bude pryč. Myslím, že spadne i z toho děvčete třeba, když bude nejistá. A je tam skvělý to, že téma ke konverzaci vlastně nám dal ten film, takže můžeme začít tady tím. Nehledě na to, že byste se možná divili, že z obyčejného probírání vlastně nějakého filmového scénáře se můžeme dostat a vystavit tu konverzaci krásně k dalším a dalším tématům, což je skvělý. Takže za mě kino, říkám, proč ne? Není problém, vyberte nějaký dobrý film a s čistým svědomím klidně tu holku do kina vemte. Další věc, drahý restaurace, bary, podniky, kluby, ano nebo ne, za mě určitě ne. Možná nějaký takovej ten showmanship, když to člověk ovládá, je dobrý, ale tohle to nedělá dobrotu a to prostě, pokud ta dotyčná má trošičku něco v hlavě nebo nějakýho Filipa, tak si myslím, že tohle to dojem neudělá, ba naopak, nehledě na to, že v těch drahých restauracích je docela ticho, je tam takový klid, možná občas i taková snobská atmosféra, tak to určitě na prvním rande nechci. Takže může i nastat vlastně takový to trapný ticho mezi tou konverzací. Další věc, v těchto drahých restauracích je docela jako frekventovaná obsluha, mám tím na mysli to, že úslužný číšník v rámci nějakého dobrého servisu, takže chodí pravidelně, což taky může trošičku narušit to rande, takže za mě určitě ne, zvolil bych něco, aby to nebylo úplně formální a vyhnul bych se tomu, abych chodil přes den nebo někam na oběd, což si dotyčná může úplně snadno asociovat vlastně buď teda s pracovní schůzkou a nebo klidně s nějakým pokecem, jako pokec s kamarádkou a budu se řadit do té kategorie kamarád a pandicky dostupný, takže to chci vynechat. Další místo, které by bylo super zvolit, je takzvané místo, kde už jsem si vybudoval nějakou sociální hodnotu. Vysvětlím, co se tím má na mysli. V podstatě je to místo, nebo příklad jeden za všechny, můj oblíbený bar například, nebo vinárna, něco v tomhle smyslu, kde třeba mě mají lidi rádi, kde mám nějaký kamarády, kam přijdu, hned mě někdo pozdraví nebo se mnou začne bavit. Možná by se mohlo zdát, jako, že to naruší to rande a nevím, jak z toho vybrusli, teď se mnou začnou bavit lidi. Naopak je skvělý, že ta ženská uvidí, že jste oblíbený, že máte přátelé a tohle to nevědomky vám to vlastně dá jako hrozný plus. Jo. Takže určitě, místo se sociální hodnotou. Další skvělý nápad, léto v plném proudu, je krásně, večery jsou teplý, takže pokud jste schopni připravit něco rozumného nebo čerstvého k jídlu, blbej sandwich, klidně může být, s lahvinkou vína na dece, myslím, že ideálnější večer už prostě nemůže být za mě. Takže určitě ženský milou pikniky, nehledě na to, že mají rádi chlapy, který umějí připravit něco k jídlu. Takže tady dostávám taky veliký plus a
Myslím, že z pikniku se to skvěle dá vystavět, že jsou to hrozně příjemné večery. A ještě jedna věc, pokud bych to chtěl pojmout třeba nějakým drzejším způsobem, nebo si i otestovat v podstatě tu dotyčnou, jestli třeba není úplně zkažená nebo není na prachy, tak bych ji vzal do nějaký klidně úplně čtyřkový hospody nebo nějaký opravdu na nějakou blbou diskotéku, kde je to vlastně tak blbý, až je to dobrý. A uvidíte, jestli v tomhletom prostředí se bude s váma schopná nějak socializovat, bavit se s váma, jestli nebude taková jako moc poš a tohleto. Takže taky uvidíte, vlastně, jestli ta dotyčná má nějakou hodnotu, jak se chová a tak dále, nehledě na to, že v tady těch prostředích se můžete zabavit, jednak na tom prostředí samotným, za druhý určitě na těch lidech, kteří tam chodí, a vytvořit si takovou svoji jako realitu, do které vtáhnu, nebo nějakou zábavnou bublinu, kterou teda pak sdílíme spolu a může to být obrovská sranda. Takže určitě jako blbý bary, čtyřkový nějaký restaurace nebo hospody, vlastně proč ne. Takže to bylo pár tipů, co se týče nějaký lokace na to první rande, a přeju vám, aby všecko vycházelo, seberte odvahu, nebojte se ty ženský oslovit, choďte do toho, je krásně léto, je teplo, takže choďte, bojujte, a za mě všecko tenhle večer. A jak by se rozloučil, jak říká jedna nejmenovaná persona na Nově, nebo v televizních novinách na Nově, mějte se dobře a na viděnou.